Milí přátelé, dovolte nám, abychom vás pozvali na benefiční módní přehlídku, která se bude konat 15. března. V divadle X10 a pořádají pro vás Hvězdy dětem spolek, který pomáhá dětem z dětských domovů. Tato přehlídka bude výjimečná díky tomu, kdo jí bude chodit. Můžete se těšit na spoustu známých tváří. Chodit přehlídku budou třeba Nela Boudová, Jana Bernášková, Tereza Mátlová, Jolana Voldánová a také nestárnoucí Saxána Petra Černocka. Také se můžete těšit na modely návrhářky Aleny Wilson a na butik, který pracuje s ekomateriály Bella Bruta. Ještě pro vás máme jedno překvapení, protože společně s námi budou přehlídku chodit i děti z dětských domovů. Protože každé dítě může být hvězdou. Těšíme se na vás 15. března.